Nás provedli parkourem po dobrých liních, v dobrém tempu. Začátek parkouru byl moc podařený, všude jezdkyně byla na správné odskokové vzdálenosti, na správné noze. Bohužel viděli jsme chybu na předposlední překážce číslo 9A, takže budeme půl bodu odečítat. Díky tomu se dvojice trošku rozhodila, vyšla z rytmu, takže na desítku potom podniku se křižoval, ale kromě toho závěru ten parkour vypadal velmi dobře. Jezdkyni chválíme i za hezký set, který nám předváděla, známka 8,5 po odečtu výsledné hodnocení 8.